A ten Tarus 4, jo, ale na některý z nich nemám, koukám. Aha, takže můžeme jenom dvojku a trojku, Mortuse nebo Doloruse. Čtyřku bohužel nemůže, jsem idiot, promiň, já nemám dostatek seedů. Dolorus je jméno? Dobrý, tak kde Dolorus to vyhrál s jménem. Dobře. The Baleful Edict is a large ship, Commander, and yet your presence is always here. Ahojky, Pavle Šmardo, vítám tě tady, čago, čago, čago. You sound as if you had doubts, Commander. Perhaps the next time you will have a little more faith in those who serve as the Emperor's left hand. Follow my lead and we will destroy the other four strain as well. To byla kráva. Your own existence is shrouded in secrecy. You yourself remain a closed book in our conversation. Okay. You are forgiven. It is not in my nature to speak about myself. Proč na mě koukáš vždycky z vrchu? Protože jsem tam šmucka, no. Ve skutečnosti jsem uklízečka, která občas jako jenom říká, kteří půjdou na misi. Něco jako v české televizi, občas třeba taky rozhodou důležité věci, víceméně skoro uklízečky. To je cool, jak tady lítají tyhle ty. Vidíte to? Jsem si všiml až teďko. Hrozně baví. Já nevím, co to je, jestli lorově víte, co to je, tady to, co to tady jako ten písmenka lítají. Tak... My mentor was stern, and so I followed his lead. He didn't play well with others, and neither I do. Okay. I call in support when needed. That's why I'm here with you, after all. Yes, the Golden Throne cannot sustain the Emperor forever. Thorian jsou teda lidi, kteří doufají, že Emperora resurrectnou. To je novinka. Šel jsem zalejt čaj a dítě mi sebralo sluchátka. Ta paní je hrozivá a cute současně, jo jo. All right. The war against the bloom goes well. All right. Enough for now. The bloom festers. The halo of your aegis is strong. Are you ready? That was merely the first of five. Okay. Yes, if you like. I remember banishing my first greater entity. Takže by mi nestačilo, že mi berou knížky z D&D. Cenician Demon a Feathered Lord. Okay. Okay. My actions were tempered by my own lack of confidence in command. I was called back to the planet much later to clean up the mess. We cannot afford to hesitate in our duty. No. It rests on yours. Okay. Yes, though even that is not punishment enough. Okay. Yes, if you like. Go with the wisdom of Janus, brother. Tohle je nejblbenější NPCčko. The edicts of machine spirits are silent. I await your input. It is the claw of a relic. We purge it of its taint, then it can be brought back to a purpose that serves the machine god. There are many on Mars that would give up their mechadendrites to study. Okay, it's a mechadendrites. Proceed. We were involved in the banishment of the Bubo Essient princeling of Court of All Five.
Okay. The gaseous fumes congealed with fermenting algae, creating a vector for the Buboesiant princeling to enter the materium. Vox exchange parameters updated. All praise to the machine god. Tak neřvi tak, ty vole. Tak, si půjdeme vyčistit tohle, no. Uložíme to. Uložíme to, čete. Boss down. Bume. Možná setkáme s tou lidí, to bude cool. Okay. Warning. Servitor reserves have reached critically low numbers. A nearby storehouse of the Adeptus Mechanicus has been notified and stockpiles allocated. However, availability may not remain secure. The coordinates have been added to our star map. Počkat, počkat, tak... Okay, tady jsou... Ne, to ne, jsem nechci. Kde to teda je? Ale já nechci tohle, já chci servitory, oni říkali, že... Ty jsem to nepochopil. Ne. Už to takhle zlobí. Tak. No to já nechci, no. Já nepotřebuji archetech úplně. Další bloom spawny. What? Se kacína? Zajímavý. Ektar, your alert has disrupted my essential meditations. We have important tidings. I can already sense Nurgle's corruption. There is something foul at work. There. Curious. We have only just had word from Grandmaster Kai. The prognosticars on Titan have augured the advent of a dire omen in that very system. They spoke of a black edifice, a vortex of foul malevolence. Preliminary estimation, Noctilith Crown. The Eldari Avatar warned me of this. 5 charred gates in a putrid orchard. Then the Morbus will come. The Xenos are not to be trusted. The enemy of my enemy, Ektar. I detected no malefic intentions. We should not forget that the Plague God despoiled their home. Commander, let us be clear. If we do not investigate this threat, the consequences will be dire. Okay. Jak vlastně šel ten boss předtím? No, myslím si to, protože to bylo tak rychlý, že jsem ho dal v prvním kole. The gloom has spread to a critical stage of corruption. If we do not stop it now, it will advance the Morbus. Okay, takže tady zase... Tady zase jdeme, okej, okej. If we fail 5 flowering missions, the Morbus will come, and this sector will be doomed. Okej, 5 flowering mission. Tyba, tady toho jest, tady furt vymýšlí takový píčoviny, okej. Okay. Grimoáry moc úplně nepotřebujeme a granát bude mít nějaký dost dobrý. Okej. Okay. Žlutej sít potřebujeme. A jsme ve stormu, to je na hovno, no. Commander, I am concerned about the bloom seeds on board the Libris. Several have begun actively resonating in response to the warp energies buffeting the hull. I suggest we reverse course and find another way. Such a waste. But I will, of course, comply.
I hear whispers. The sibilant murmurs of demonkind taunting me. Guidance. Turn off your audio receptors. We cannot risk demonic infestation on the edict. They are mere words, Dominus. Ah, Commander. I have attuned the codex once more. Strašně srandovně, jak to scenaristicky hrozně špatně jako mi říká, že nakonec jí svedou ty temní bohové, ale... Oh, okay. We will be ready. Okay, takže máme dva bose dokonce teď, čete, na fightění. Ty brďo. Vole, toho je. Tady pozor, i zmeškání ty flavory, myslím, se bude jako i prohra. Já to chápu, já tam hned jedu. Doboj. Jdu přes tomu. Co nám nic nestane. I hear that one of these reapers has been banished from the material. A commander's first victory against a greater denizen of the warp warrants a special commendation. Some barracks, given the circumstances, I will allow you one unrestricted request from the armory. Co je tohle? Your knights will celebrate their victory. Asi jo. An indulgence, perhaps, but it will fortify the spirit of our brothers. Cool. Darren Merrill byl čau, jsem tu, abych pak dostal posledních 15 minut s kafem v ruce. OK. To tady posekáme a bude. Děkuji za změnu kravaty, Strabo. Tak jo. Baby nade s náma. Oh shit, tak to bude cool. Můžu ji vylepšit já? Můžu, že jo. Baby nade s náma do boje, to bude velký. Se vlastně chci zeptat, Enforci, když zabijím ty Reapery, dělá to něco jako, já jsem trošku doufal, že to bude znamenat, že se nebudou dělat ty Bloom Spawny, minimálně se nebudou dělat jakoby tý daný barvy, že vlastně jako postupně jako přetlačím tu hru, že budu cítit, jak vlastně postupně nabírám jako na síle a nemusím už tolik jako lítat všude jak blázen. The weight of it, Ektar! Have faith in your power, Inquisitor. The Plague God has no hold over you. No. Not yet. Not nearly. Okay, paní trošku piští, takže asi nic moc. Start the ritual of destruction. Dobře. Dobře. Jdem na to. Ritual of Destruction. A mockrát děkuju Burdasi za follow, vítám tě tady. Chceme tady zabíjet jednoho bose za druhým. Dostáváme se do tak jako pomaličkýho, hádám, finiše dějovýho týhletý hry. A je to super, tak doufám, že se tady bude bavit. Když tak všechno předchozí mám na YouTube, můžeš se mrknout, zároveň tam mám deníky o... To je tak cool. Deníky o tom, jak já propadám Warhammeru 40k. A to to podle mě docela stojí. Okidoki. Jak se tam dostanu, ale... Tady bude určitě jenom jeden... Jo, tady jenom. OK, dobré. Je to cool. Dobré. Tak běžáme. I am here to serve.
As you command. Huh. Taking position. What is your will? What is your will? On the way! A nabral to teď na obrátkách ta hra, musím teda uznat, že jako pecka, pecka. Každou po mně. Rozumím. Otázka, jestli jít dál, nebo to tady jako všechno pokosit, no. Já to asi nemůžu ignorovat, no. Docela respekt s tým mise. Mám docela respekt s tým mise. Tak, co vyleze? Jo, to mě docela pochceli. To by byl úplně jinde. Dobré. Už nestřílí? What the f? Blessed hallow arms! Your orders. Then zabijej ho. Firing. Ne, ono zabije. Ach jo, máte jste ty vole, teď je to není dobrý, no. Nechtěl tohle no demon shall avoid its fate. Ach jo. Here. Hele, Monty, asi to dáš sám. Emperor, guide my hand! Matest ti help na jednou ranu a pak půjde do prdele. Tak dobře, tak možná dvěma. Ne, on to nedá. Shit. Yes, come on. Ty vole, naštěstí hodil kritiku. Tak to je luck jak svině. Dobrý, já můžu mít zase dál. Tyhle ti nás doženou. Standing ready. Onward, brothers. Okay. Okay. I will comply. Dobrý, a příští... What? Jasně, chápu. Here! I am with you! Sousty, oni prostě po mně každý kolo půjdou, evidentně.
Čete, takže já budu muset zase jako furt odklízet tyhle ty portály, což je docela masaker. Za dost teda. A to zvládnem. Tady si vleznu do toho. Paráda. Okay. OK, a tady jdeme dál zatím s nima. OK, ahojky, na chvilku se zastavím, podívám se na Warhammer. Je to dobrý, začínáme finishovat tu hru, chodíme proti bossům a je to pecké jak svin. Teď jdeme na Chaos Gate tady, koukej. Jo, vzhledem tomu, že se ta hra se jmenuje Warhammer 40k Chaos Gate. Tak jako nějak říkám, že by to mohlo být důležitý, nevím. Možná jenom přeháním, ale... Typnul bych si to. Tihle tři to zvládnou, takže jdeme dopředu. Pěkná vězná brána, přesně. Pěkná vězná brána, no. Tak. To je dobrý, to zvládneme. Tohle není dobrý, ale... No, enemy attacks gain armor pierce, to je paráda, to je dobrý, to je... Tak já myslím zpět, děkuji za usnadnění dnešního šíleného dne a přeji krásný víkend. Milo, tobě taktéž, užívej, děkuji, že jste pobyl, samozřejmě. Tak, Co, aby ten Mates přestal kurva střílet do tohohle? Takže já mám jenom jednu ránu, to je nějaký divný, ok? Jo, že my jsme furt v konstantním souboji, už to chápu. Tak já dám sem jednu ránu. A teď mu dám execute. Rána. Já si tím... Nabiju. I have sanctified my rounds. Adam. Okay, všechno zatím je jak na drátkách. Jasně. Ne. Tak nemělo být, tak to nevadí. Další execute. Tak já roš. You have been judged. I am here to serve. Parada. Your command. As you command. Nádhera. Moving out. Nádhera. Stop. Unleash me. Trošku se bojím. 16:30, ideální čas na to opustit P. Díky, mějte se to hezky. Darren Melbio, čau. Taktéž samozřejmě. Ať to jde. This better be worth it. I will comply. Co
Vlastně teoreticky, když půjdu sem, tak nic nespustíme, že jo? All right. Tyhle, tady ta pusinka. Pěkný, pěkný. Red blade is yours, as ordered. Zapomínám, že nenávidím tohle. Nechápu reální pravidlo toho, ale dobře. Pathetic. Dobře. Miluju, když mi ta hra jasně říká, co se děje. To je paráda. Ale chápu, že dneska všechny musí být Dark Souls-like. Takže fuck you prostě, takhle to je. Smůla, blbečku. Kdy se resnou a kdy ne, pak nechápu. Ale nemá. My to vyřešíme. Tady dva společně jsou kámoši. Puink. To říká, trešti, co mají za buffy? Já myslel, jako přímo na těch buffech to je, jo, ok. Jasně, nemám zásobník, jasně. Tak, Here. Feel the bite of my sword. Justice. Here. I strike true. A další exekut dáme. The foe bleeds. With me, my brothers. Yeah! I am here to serve. Tím pádem já se healnu. Zatím asi normálně. Asi jo. Můžeme si to prosím autoresil, tak se asi zvednu. Ok, ok, ok. Předu. Tady taktéž s Matestem. Tady se tady tak pokropí, snad. Tady snad pokropí. Nice, ty vole, až takhle dopředu může, jo? To je paráda. Yes, commander. Vektorku budeme taky potřeba trošku dopředu, ale ne, no. Tak, tady jsme ready. Tohle babynu tak též, to dáme sem. Snad to vrlo. Tak, uvidíme, co na nás vyběhne. Tohle není jednoduchý, ale snad to dáme. Okay. Mějte krásně, přeji úspěšný lov na mimozemštěny a super víkend. Kaspělko, měj se hezky, tobě taky. Tak též, tak též. What is your will? Focus. Máme se trochu blíž. Ráda. Ready to fire. Ráda. A poté tady k nám doběhne zatím za tu dobu, toho já vlastně můžu vzít a rovnou ho sem takhle prdnout. Yes, come on. Toho prostě poběží dlouho, no. Moving now. On the hunt. Asi tak daleko a stejně. Tohle bude asi lepší pro ně, koukám.
I'm busy. Co mi vlastně ta baby na? Shoot a target at range deal armor break. OK, shoot a target at range deal armor piece. OK, to cool. Takže ta demon at range one to destroy them, banish. OK. Asi to nebudu nic používat ideálně jako... Já musí dopředu, jo. If you insist. Opening fire. Okay. Já to bylo špatně, okay. Ještě jednou, ujom takhle. Já jsem nedostřelil, OK. Your orders. Nemá náboje. Fuck. Armed and ready. To je pěkná svinárna. To je pěkná svinárna. Vektorko, potřebuji tady pošefit pomoc tebe. Yes. Aspoň jedno dobře. Dobrý. Ještě tohle, pojď. Být náš kamarád, že jo? What? Co dělá to Dominated teda, když... Okay. Okay. Je, ta hra mi nakládá, ta hra nakládá. Já neměl žádný ally, já už tomu rozumím. Fajne, fajne, fajne. What is your will? Cool. Přesně to, co jsme yes, potřebovali. Já jsem na tohle sráče. What? Ty to umí střílet? Hro. Jsi nějak spetla. Jsem posral, jsem měl. Ještě jít tady s nima. I'm concentrating. Yes, commander. Shit. To byl asi chybný move. OK. OK. Gordon, tu si čau čau. Ty vole, moře. Dal bych si moře hned, kámo. Dal bych si moře hned. S
seed extracted. Musím se začít trošičku tady. Posy, takže... Teoreticky. A Grey Crow přidává vzpomínku. OK, OK, pošli, pošli. Jo, to je pak hovno, ale... Jo, tady je to mazec, to dostanu. A prdel jak svině. Byl spolíhat, tohle je nebezpečný, takže... Zabiju. The enemy is wounded. Dám. See them fall, brothers. Stejně ty vole. Stejně to není úplně jako dobrý. Justice. Něco snad ještě udělám. Možná aspoň jednu tohle kytičku ještě sundám. Uvidíme. The foe bleeds. Horticky totiž. Unleash me. Tak pojď. Perfektní, perfektní, perfektní. A dej to. Bomba, bomba. Jsem tebe hrdý. Asi se rozestoupíme. Protože tohle je na hovno. Jak tady jsem. Takhle. K něčemu ho tam vadí. Ještě si měl jít dopředu. To je náš tank, Vektorka má životu jak sraček. Takže to vždycky měl jít nahoru, no, no to nevadí. Au, au, au. To je jasný. Au, au, au. Ovejsky, ovejsky. OK, další, další žbudláčci. Dobré, dobré, dobré. Ach, to dopadlo naštěstí líp, než jsem čekal. Jdeme. První potřebuji heal na sebe.
Další. Třeba tohleto sračko sundat. Emperor, guide my hand! Zvládnem, podle mě. Yes. OK. Jo, tak teď. OK. Dobré. Dobré, dobré. Vektorka umí obcházet štíty, umí ničit, jestli se napletu, takže by mohlo být zajímavé. Ready to fire. Pojď do toho. Mrdni na toho ještě jedno ráno. To možná chyba, ale to nevadí. Pojďme. Paráda. Paráda. Dojebu. Perfektní, perfektní. Acid ammunition depleted. Standing ready. Ale bohužel zatím nemůže střílet. OK, což je blbý. Můžete na mě, sorry. Tady vyhledám lepší pozici. This better be worth it, as instructed. Jsem v cajku. Tak. Víceméně. Okay, boostí se nějak. Autoresurrect 100%, OK. Chovaný pěkně, no. Dobře. Nevadí. Teď já trošku nevím, jaký je jako winning condition, takže jsem lehce z toho zmatený, ale uvidíme, no. No já vím, že to tady psaní píše, ale jakoby, nevím, jestli to někdo tady musí dělat, asi možná jo, si musí dělat až budla. Já si myslím, že se podívám, jestli to někde je. Jo, jasně, takže jde sem, okej. If I must. Knights, once I begin the ritual, you must keep the demon force at bay. If I fall, then all is lost. No a teď už nemám žádný další vychytávky, takže to možná bude dost hustý. My blade is yours. Jsem velice, velice zvědavý. Tak. Here. Jako vážně? Dobře. Taking position. Dobře. Huh. Moving now. Já nemám mama, OK. Tak mi to furt nutí být v boji, ty vole, tak to je mazec. Je to smazec. Zaymez! Ready to fire! Pěkná, pěkná mise. Je těžká. Tak jo. Firing now! Mm-hmm.
My blade is yours. Gliding through the... Let's go!